Čau lidi, já jsem Ondra Albrecht, to co točí, tak to je Stanley a my s váma dneska vysíláme seznamku. A tak jsme se rozhodli zjistit, jak je těžké se vlastně v dnešní době seznámit. Takže, mám tu propisku, mám taky menší úplatek a pojďme na to. Já jsem Ondra, čau. Já se taky seznámím, čau. Stanley, ahoj. Hej, my jsme se asi zeptali, jestli byste s náma nešli na rande. Ne. Já vám za to vzal pomeranč. Ne, fakt díky. S vámi líbíme, nebo co je? Co mám? Pomeranč? Kladivě, ten je fakt čerstvý, to je voňavý, krásný, super. Ne, já už mám. To nevadí, no. Tak já jsem Ondra. Prosím tě, když nám pomeranč, půjdeš se mnou na rande? Ne. Proč ne? Mám manžela. A už byste nešla? Ježiši, já jsem pará, baba. No, já jsem to nahrává. To by nešlo, to by nešlo. Tak by mě pomeranč za tu traumatu. Ano, to by šlo. Tak já vám dám pomeranč, jo? Ne, dobrý. Tady máte pomeranč, to je zdravější než ta vata. Děkuju. Díky, mějte se. Zatím holku nemám, ale mám cukrovou vatu. Ale moment, počkej, mám nápad. Když vám dám cukrovou vatu, nepojďte se mnou na rande. Hej, fakt. Tak oni už mají dort asi, že jo? Co máte, co tam máte? Dort? Ježišmarja, a teď ten bych chtěl, mějte na cukrovou vatu. To taky potěší. Co to rande? Třeba s tebou, co? Šlám za to? Na cukrovou vatu? Vítra ve tři tady. Ne, děláme si srandu, tady máš cukrovou vatu. Mějte se pěkně, holky. Jo, ahoj. Čau. Tak to vidíte, není to úplně jednoduché, i když na druhou stranu, když si seženete dost mladý materiál, tak myslím, že by se tomu zase tak nevrátil. Ale víte co, poslouchejte radši večer od 8 hodin naši seznamku. Tam to možná bude trošku jednodušejší.